No. Tak, dobrý, jdeme na ten raz. Dobře. Takže, lidi, je tady raz komunitní event. IP adresu vám dá Franta asi na ten server teď. Nevím kdy, možná teď. Možná jindy. Netuším, jak to mám. Vím, že ta IP adresa, že už tam není whitelist žádnej. Otazník. Nebude žádný, nebude žádná IP na Franto. Takzvané Rust Royale bude doslova je jednu hodinu open. Už dávno dával IP. Počkej. On se to startnul bez mě. A jo, on je to v názvu, ta IP na. Dobře, OK. Dobrý. Takže můžete se připojit. A Frantu napadlo úplně skvělý způsob. Počkej, co? Úplně skvělý způsob, jak odměnit lidi, co v tomhle vyhrajou. No vlastně jednoho člověka. No počkat, jak to je? Tým? Oni se zakládají týmy, myslím. Takže vlastně tým čtyřech lidí, nebo prostě ti, co vyhrajou, budou mít možnost se zúčastnit oficiálního eventu dlouhodobého, který bude mezi streamerama. Jo? Takže to oficiálního, kde bude a prostě moji kamarádi, všichni, co se budou chtít zúčastnit, budou tam ceny, bude to trvat třeba 5 dní, každý den 3 hodiny, tak ti, co vyhrajou v tomhle komunitním eventu, tak se toho budou moc zúčastnit, podle toho, kdo to vyhraje. Buď to bude jeden člověk a dobere si do týmu 4 lidi, a nebo prostě to budou 4 lidi, co si doberou třeba jednoho. Jo, týmy jsou po 4, tohle Royal bude trvat jenom 2 hodiny, nebude se moc stavit uprostřed, voice chat se používá jenom uvnitř, co jsme tam ještě změnili. Jo, a budeme samozřejmě používat celou dobu Wheel of Names. Takže vybereme vždycky někomu trestíka. Musíme vymyslet nějakých víc věcí. Vláknutí návný terapel, full hit granát, kick ze serveru, gingerbread suit, pasti kolem, dáreček, homing lootback. Zapni to! Zapni to! Vole, co ty máš? Ahoj! Dělej, zapni to! Zapni to! Willkommen! Maniga, maniga! Dobře, omlouváme se, že tady nějaké technické potíže. Vypadá to, že už můžeme začít. Máme tady Nuck Figures. OK. Dobrej nick. Fakt dobrej nick. Zajímalo by mě, na co je to slovní hříčka. Edin mi kouřil ptáka. Doslova kdo dropnu embobu, nevím, ale... Ježišum, to je way too dang tohleto. To je fakt way too dang. Zapni zvuk hry, jen vypni voice, ne? Ne, to je dobrý, když to někdo zajebe individuálně, my zjistíme, kdo to je, tak ho prostě zapermabanujem. Jo, samozřejmě. Já jsem se jenom z té situace odebral, ať nikoho tady nepohoršujeme. Jenom čekám, až to zapne. Čete, pomožte mi vytvořit tresty. Jo, budeme furt dokola točit. Že se naportíme k náhodnému hráči a dáme mu tady náhodný trest, buď to
res mu dávat nebudem, res mu dávat nebudem. Buď tomu spavneme medvěda, nebo mu dáme pistoli, nebo mu dáme kytaru, skafandr. Zvenou hladina moře to asi ne. Malou helinu můžeme spavnout. HP na 1. To je dobrý, ty vole. To je dobré, to je dobré. Give Python revolver, to už máme. To už máme. Spavneš mu tam scientistu, ok. Vědec, dobře. Jídlo, ok. Poznámíš jen jeho lokaci. To jsou ty firecrackers, tak, tak nějak, no. Jedna střelba do nohy. Kulka do kole. Ne, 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 počkej, počkej, počkej. Cheap arrow to the knee. Spawn Portnode hock nepříteli. No to budu muset ale přijít, jak se to dělá. Náhodný port, jasně. Hit kamenem. Kamenem do hlavy. Už tam je. Aha. Start a stop and bombám. OK. Nemám práva, Franto. Franto, nemám práva, nemám nic. Pomoc. Doslova máš. Proč nemůžu lítat? A oný port tam máš dvakrát, aha, aha. F1 no clip. OK. Au. Debug no clip. Player no clip speed, aha. OK, no clip speed fast. Jednu sekundu, mhm. No, to je ono, to je ono. Granát do basky, já nevím, jestli bude probíhat. Až tam, že mu dáš třeba airdrop, myslím, že jo. Myslím, že jo, supply signál. Tam je. Nazdar herdy, jak se máme. Docela v presu, no, docela v presu. Tak, počkej. Takže, abych vám to popsal, jo. Takže tohle je mapa. Byla trošičku zmenšená, jo. Uprostřed je sníh, kde bude zima. A do té mapy se bude postupně stahovat zóna. Ke konci si to všichni rozdají tady na konci a poslední, co přežije. Protože tady každý, když umře, tak je mrtvej. Dej si reconnect, ne quit. Retry connection. Reconnect error, no address. Connecting. Kde je sníh rovná se zima? Ano, ano, ano. Ne, ne, tyhle jsou úplně pro všechny streamersky, budeš za nějakou dobu, jo, jo. Vodní pistoli, dobře, fajn. Vodní pistole. Jinak Frantovi generujme asi seznam těch lidí, ať to nemusím přepisovat z toho, protože jich je poměrně hodně. You're sleeping. Jak funguje revise webkou? Hele. Nice, dobrý, hurá, hurá, okej. Okay. Paráda, dobrý, můžu lítat. Radar. ESP deactivated, radar. ESP activated. Radar. 5000. Proč nikoho nevidím na radaru? Jo, oni jsou všichni tady, aha. Co je ten za tohle poplanda? Ježišmarja, já se k tomu nebudu přibližovat ani. Dobře, fajn. Jaký jsou komandy? Spawn, entity spawn. B. Entity spawn bear. Spawned bear. Wait, what? Počkej, co? Já jsem ho spavnul. Dobrý, dobrý, okej. Okay. Dobře.
Jo, entity spawn, sentry, scientist, static. OK, hodit ho z výšky. Jak to despavnu? Mizimo. Flashbang. Dobrý nápad. Tak, dobrý, koukám. Už jsou všichni rozmístění? Nikoho nevidím. Prantabot akorát. Fanda, Žigimund. Dej lomeno vanish do chatu. Aha, dobrý, nejsem vidět, fajn. Portnout do random hluboký jeskyně. Dobře. Port do jeskyně. Minimap máš. Aha, už se nám tady střílej, koukám, kde začátku. Dobře. Tam, že borci se kamarádějí už od začátku. Aha, tady už se někdo těží, nebo kdo to je. Náhodná žena v plavkách, tyhle, tady byla vytěžena. Kde Fanda? Počkej. Teleport tu Fanda 14 podtržítko. Kurva. Jak byl ten koment s tím teleportem? Teleport tu Fanda 14, kurva. Teleport Fanda 14. Aha. Jsem u něj. Někam mě to portnulo. Tady je Fanda. Já ho nevidím. Umřel už, on už zdechl, ne. Dobrej poděl, no. Já jsem slepej. Já vidím jeho nápis, ale... Fanda je mrtvej. To asi nějaký zalagovaný, ta detekce. Ježíši! Můžeš to zabanovat? Ježíš, já to ani nemůžu napsat. Byl Nick zase, ty vole. Tak tady třikrát, to je vanila. Erotický kadeřdík. Fanda je admin, a jo, on nehraje Dollar Prince fan. Ha, okej. Okay. Dobře no, show B and select wave to show your name to other players. Nekrokidu, Nakashinator tu je. Je tady Icy. Je tady Icy, kde? Aha, tady se s kámošama. A jdeme na ten. Berte barely a jeden pojďte se mnou. Zbylí dva, budete brát tady barely. Soldier, pojď se mnou, sami, jde se mnou. To je potič, ty vole, zase. jdeme na ten junkie. 800 hodin na rastu. Máš luk nebo něco? Spíra. Jo, spíra, aspoň to. Luk mi jídlu, budeme brát jídlo, jo? Běž nahoru a to obejdu tady dokola, jo? Já mu dám jeho oblíbenou. Živý je co tak živý. To ty do něčeho mrdá? Ne. Je tady bacha. To seš ty nahoře? Jo, já jsem nahoře.
Jsem tu. Jsme tu, kámo, pojďe. Počkej, tak jako domluvíme se, jo? V pohodě, můžeme se domluvit. Dobré, hej, klidu, hej. Blázne, netrapuj se, hej. Dej mi jméno, jak se jmenuješ? Jméno mi dej. Rajno. Jaký je tvoje? Rajno. I see. No, tady skočí dvou, ne? OK. Můžeme jakože i spojit, ne? Sejmi, jdeme, nechme tady. Můžeme se spojit? Ne, my jsme čtyři, my jsme full. Hej. Jdeme. Jaká diplomacie, ty vole? A jsi tady verbuje armádu? No, ale budeme se momentálně killovat, je začátek hry, jo? Jasný, čau. OK, přijde někdo ten pospůsobně, že ani nabodač například nedáš to si hrozně, nebo dačo také. Že já nevím, jako dobře, no, OK. Buff. Demotivační proslov, OK. Tam to dáš mi seznam těch lidí teda, ať už můžu točit. Ahoj. Sleduji tě již několik let. Mhm. Teprve teď jsem začala vydělávat sama na sebe a nemohla jsem se dočkat tohoto dona. To je hezký, Tylian, děkuju. Děkuji ti za hodiny zábavy. Děkuji ti za krásný příspěvek a hezký slova, doufám, že ti to... Hele, Jirka! Pravidelný účastník chatu zase. Odhání pozice do chatu. Já, no... Já jim úplně jak udělám, no. To je koment, co neznám. Kolik je max lidí v grupě 4? Ale to by Kolaros. Zatím ten voice moc neslyším, borci tady jedou. Mhm. Tady tohle, to je úplně hraniční tenhle nick. Úplně hraniční. Mám chodil zabanovat ty vole na místě. Hej, Herdina, sorry. Já se to nemůžu, já se tak prostě jmenuju. Já jsem se prostě narodil. Jak víš, že jsem tady? Já jsem... Já tomu nerozumím, jak víš, že jsem tady? A jo, on kouká na stream. Ty vole. Tak to... Tak... Takovej nick a ještě stream sniper, tak to si ho... To si ho vyřídíme, ty vole. Počkej, tohle vybuchuje. Aha, proč mám 3 náboje v tom jenom? Aha. Zvláštní kamera. Kde je to ammo? Ammunition tady. Dobrý den. Matěj, pomoc! Netrefil jsem ho, že ne? To je o mě nepřesný. Až na lokace zbraní a tam bude pás. OK, Fran, to mám ten seznam. Mohl bych prosím dostat tady respawn, Johnny 4. Počkáme se, že se dá respawnovat. Dělám ho. A jo, já myslím, že to můžeš nějak vygenerovat. Ty ve, už tam vražděj. Ten kuň dostav...
Lutí ho aspoň, až máš něco z toho. Herďo medvěda. Co je? Aha. To těch, které si tady, že tam spáneš nebezpečný blízko base, blízko base, tak to je prakticky to samý, no. Jo, má kytaru. Kde se používá ten voice? Audio. Speaker mode experimental. Controls. Drop item, instrument, tady jsi můžeš bindovat noty, jo? Myslím se, že to funguje podle myši. V, Včkem to defaultně, jo? Dobrá, minus jeden divák, GG. Pomoc! Herdin mě šikanuje, pomoc! Matěj, pomoc! Herdin mě šikanuje, pomoc! Já mám farmy, jsem. Tyba, kolik jich je? To podívej, když jsem byl solo, aha. Herdine! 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 No. Kde jsi? To je. Jsem za tebou. Chci mu dát nějaký outfit, tyve, bych se mohl zdivovat a strašit ty lidi. Dej mi znamení. Vypni si... Znamení potřebuju. Vanish. A on mě neslyší, já myslím, že neslyší. Si dám gingerbread suit. Jaký inventář je? To je! Čus, čus! Nazdar. Hele, já potřu zbraň. Čau, Pavle. Nazdar. Zabila ta radiace, ty vole, what the fuck? Oni mě nabejtili. Dobrý no, takže borci mají 1000 nábojů teďka. They got through do konzole, okej, no. Teleport to by kolaros. Erdine, díky za AKčko. Fajzl, tyhle. Erdio, chceš kytaru? Jak má to AKčko, ne? Obetuju je. Tak to ne, ty vole dostane free AKčko, to musí jako zaplatit něco za to. Ghost kostým, hovno. Může být doslova duch. Počkej, proč vypadá Ku Klux Klan? Zase. Medical tool, attire, resources, items, weapon, tady, já jsem debil.
OK, co tady máme? Brokovnice, munice. Kde je ten kůň? Herdina, vole, drpí nám brokovnici. Nebo něco, vole, kde máte tam brokovnici. Kurva, proč se mi zruší tím vanishem noclip? Toby Kolarosy, počkej, na slovíčko, pojď sem. Toby Kolarosy! No. Hele, mám pro tebe jednu zprávu, jo? Nebo mám dvě zprávy, jednu špatnou, jednu dobrou. Kterou chceš slyšet první? Aha, povídej. Kterou chceš slyšet první zprávu? No, někdo po mě střílí, počkej. Ej, hoši, nežijte po ně, já musím něco říct, jo? Ahoj, Herďo, zachraj nás, on má AKčko, zachraj nás. Tak po něm nestřílejte, já to vyřeším, nebojte. Se schovává. Obykladá si, kde jsi? No, tu jsem. Už po tobě nebudu střílet. No dobré, střílet. Já vím, že mi to akačku sebereš, no, tak už mi to řekni. No a co chceš slyšet, no, to špatný nebo dobrý nejdřív? No, jestli to špatný je smrt, tak pro mě to dobrý, prosím. To AKčko si můžeš nechat. Okej, dobře, AKčko si můžeš nechat, děkuju. A ta špatná zpráva? No, nebude to zadarmo. Čus. To není můj kůň, ale díky. Dobrý. Kde je ten seznám, chci dalšího? Já nevím, co má apel, jdeme. Prostě prcáme, fokusujeme se. Bacha medvěd, taky medvědu. Prostě teď už obcházíme medvědy, máme všeho dost. Ty znám máš na Discordu. OK, dobře, fajn. Tak kolečko může začít konečně, dobrý. Paráda. Dobrá. Takže máme seznam hráčů. Kolečko může začít, kolečko šikany. Aha. Tak. Takže první oběť je počkat, nejdřív si vytočíme trest. A ti stream snipeři neví, koho to čeká do poslední vteřiny. Demotivační proslov, ježišmarja. OK, dobře. Ty vole, ty se šlama, už po tobě střílej. Už tě našli, ty vole, to si říkáš profík? Dívej, už tě tobě zabijou, ty skončíš tak brzo, ty seš taková nula. Krej se, ne, debile? Bej duchu, krej se. No, tak tě bej duchu. To chceš skončit tak brzo, pane bože. Utíkej, ne? To je normální expert, ty vole, po něm střílej, ty vole, už on má teprv luk. Hrozný tohle. Jsem ho rozbrečel, ty bo. Okej. Tak. Dobře. Další. Port do jeskyně. Numeko. Okej.
Fajn. Teď jenom vědět, kde je skýně nějaká, no. Nebudu tak zlej, nebudu to dávat do zimy. Report šikana. Jdi pod mapu a koukni se. Aha. Aha. Kdo přidal Franta vůbec je skýně? What the fuck? Já žádný jeskyně nevidím. Vůbec se v tom neorientuju. Jsou? Tady jsou jeskyně. Tak jak to poznám? Takhle v podzemí. Jak to funguje s těma lepkama? Myslím, že v inventáři právě na... Nahoře by měl být revive. Jen je nevysvětlil, co máme dělat. Počkej, však to je na tom Discordu, ne? Ty vole. Máš takový kolečko na mapě. Vending machine. Koleček je tam trošku víc, hele, jako multiple vending machines. Tak port random pryč. Port něho pod texturu, lol. Ale tady je něco pod zemí. Ty vole, jak hluboký to je. Počkej, tady někdo je. Backroomy. Ty vole, tady pod vodou. To je asi moc hardcore ho portit sem. Hele. Ne, tak ne. To je nějaký lom jenom. Throw face do it. Do píči. Já se bojím, že by tam byl zamčený, víš co? Tak já ho prostě pornu random, no. Random do vody někam. Okej. Okay. Numeko. Teleport, Numeko, me. Ne, teleport. Teleport, Numeko, tu, me. Teleport kam? Jak je ten command? Teleport, Numeko, here. Není mrtvej. A jo, on je mrtvej. Počkej, on je spát. Numeko je dead. Ty vole. Tak znova, no. Au, co to je za zvuk? Šajtam cizák. Dostane kytaru. Okej. Okay. Řiti, kurva. Vážně. A? Taky mrtvej. Tam tam myslím, že se budu moci respawnovat. Jedno HP. Na kasinátor, okej. Okay. Na kašinátor žije. Set HP. HP, health. Client head bob. Jak pak bude výherce? Pram toho, jak někomu setnu HPčka na jedno. Jak mu to jedno HP je navždy? Ne. Jenom ho nahituju.
i tu jeho torčkou. Jak poznám, že mi jde no HP. Ok, něco novýho mu vytočíme. Je, firecrackery dostane, dobře no. Můj oblíbený item. Nemůžu bubny, já chci bubny, můžu bubny. Nemůžeš bubny. Hej, bubny, prosím, můžu bubny. Party, hej. Bubny jsou jenom tyhle. Jen mu dej za to, že se za mě vydává. Jo, to nejseš ty, jo? Čekám, to slyší, když zapumpuju tou brokovnicí. Okej. Okay. Musíš mít autorizaci, unlucky. Jak buguje ten zvuk? Karl Carson, Česká republika. Co? OK. No k it. Popička, what? Aha. OK, co dostane? 1000 kamene! To je sračka, ty vole. Aha. Dobře, no. Můžu si vzít Santa Head a Santa Beard. Co ještě? Okay, to asi všechno, no. Počkej. Asi tady není něco jako rolničky, co? Přišel Ježíšek. Co neseš? Metal fragmenty potřebuji. Tak nic. Ten shooter! Počkej, kam zmizel? The fuck? Už se sebral, aha, dobře no. Je, no kit furt existuje. A když překliknu v tom prohlížeči, supply signál. Ajajaj. Dobře. Bude zábavička. Počkej, to je ten samej, ne? Nebo ne? Pokčemp. Ne, my jsme spolu v týmu. Aha. No jako myslel jsem ta samá base, no. Ty vole, stream snipeři. Okej, okay, supply signál. Let's go, GG, Alkana, GG. Zajímá, jestli sem půjdou ostatní. Nebyl tady Icy náhodou.
Všimli si toho, ne? Nikdo to nevnímá, jo, že tady bude supply signál. Že se může přiživit někdo. Počkej, Lukáš, že by to zkusil? Just Lukáš? Jestli má v týmu, Just Lukáš? Vypadá to, že Lukáš to zkusí? To s nima patří do týmu. Co je to tečko, co mají za nickem? Just Lukáš T. A jo. Asi barva týmu, je asi jejich. Jo, to je jejich, do prdele. Ruci, dobře no. Tak, jdeme dál. Ještě ani neletí, no tak poletí, že jo. Žigmund 11. OK. Dostane vodní pistoli. Žigmunde! Žigmunde! Ahoj. Vyhrál jsi, Žigmunde! Dostaneš dáreček z kola. Máš radost? Velikou. OK. Tak tady je tvůj dáreček. O, děkuji. Dobrý den. A vždycky hitnu, když nechci, do prdele. Tak neměla mě stříka. Matrix, děkuji ti za 7 měsíců, vítej zpět. Děkuju, děkuju. Je, že je tam moc věcí na točku, jedně z toho jsou stračí akorát zbytečná práce. Asi jo, no. Oh, malá Helena. To dostane. To dostane Helenu. Johnny? Chtěl Johnny respawn náhodou. Počkej. Scrap transport helikopter, patrol helikopter. OK. Scrap patrol helikopter. Entity type not found. What the fuck? Jo, aha. Já jsem debil. Scrap transport. Jo, tohle si pamatuju. Oh shit. Díky moc, čovíčku. Ale nemám moc low-gradu teda. Nemá palivo. Nevím, jestli to do toho půjde. Nejde. Počkej! Děkuju, děkuju za stavu. Nazdárek, čau, jen von ty jde. To taky asi nebude úplně stačit. Ono to jde hodně rychle. Prdele! Oh! OK, díky moc, díky moc, díky moc. Oh, zase rigged mod dostane, ty vole, helikoptéru. Můžu se tam posadit k němu. Zdár, ne? Oh, shit. Ježíš, to je tenhle zase!
Ahoj! Počkat, neříkej mi, že je s tebou v týmu. Já z toho likuju dost a přesvědčil jsem ho, aby se přejmenoval. Proč je to nepřekvapuje, ty vole? Proč je to nepřekvapuje zase? Já se poseru. Já mám chutím to vzít, tu helikoptéru, ty vole. To je tam naši bystu. Jo. Je to nějaká malá bejtka, no. Okay, jsem šutr, nemůžu vzít do ruky. Mám asi 6 Tommy, mám SMG Buddy 6. 11 springů. Dobrý, v pohodě. Ale nemám náboje. Bude se stávat ta zóna za chvilku, toť otázka. Že to není hodina. Kick ze serveru! Knedlík! I'm lucky, no. Jsem ho uspal, kurva, jsem mohl něco říct, aspoň do prdele. Jsem to měl aspoň říct, jo no. Jo no, měl bych z toho dělat něčí show, jenže já jsem dneska takovej fláknutí. Někdo dostane bonk. Luka, very! Okej. Okay. Tože co? Lukaver je mrtvej. Ježišmarja, jak to, že umřel tak brzo. GG. Tak to dostane Adam Genesis zase. Ten je taky mrtvej. Teď jsem u něj byl před chvilou. To byl Nokitův kámoš. My potato. Aha. Tak vezmem si svůj Kimo fláknem, kijem. Kostěným. Boom. Hej. Tady, jako je to ten, tady jste, to nějak tady. Tady jakého, je to je to, no to... Tě vplaknu, ale... Bramboro. Okej, okay, dobrý no. Možná bychom měli si vzít na to lepší věc příště. Když tou baseballkou. OK. Ještě? Něco jiného padne. Pětset skrepů, OK. To to dostane. Adam Hilt. Mrtvej. Jak ten funguje, pá? Je to něco jako Fortnite, akorát prostě lidi hrajou Rust a já je u toho takhle. Míňa. Počkej. A to má ale takový to... Aha. O to funguje. Takže 500 skrepů, jo. Veselé Vánoce! Ahoj kamarádičku, příteličku. Ahoj, ahoj. Byl jsi hodný tenhle rok? Ano, ano, určitě. OK, tak tady máš na dílku. Děkuji ti, krásná vílo.
Nemáš zač, nemáš zač, já zase odlítám, ho. Bye, pa. Okej. Ježišmarja, okej, okay, ten kamer vodem dávám, to je úplně bohovně, 1000 kamene. Takže ty komendy nemáš nabindovaný nějak. Jako byl lepší nějaký interface na klikání, no. Zase firecrackery. Dobře, kde dostane? Minia dostal ban za N-word podle historie. Aha. Ha! Okej, okay, ale tak IC mu dáme něco jinýho, tyve, tomu už jsme dal firecrackery. Vík někde cel, že byl hodnej. Nebo ty... Aj. Se tady plížíte, stejně vás najdou, lol. Takhle vypadá 800 hodin v rastu. Ježišmarja. Ty jsi tak špatný. Za to AKčko, kurva! Kam ty jsi jim dropnul AKčko, ty vole? Máme AKčko. Máme LRka z Bandit Campu. Ježišmarja, to je úplně jedno. Stejně by vás ustřílili aj pistolem a lol. Špatňáci. To se to baví vůbec, vole, běž na jedna kole. Já se s toho, jo, jedna v jedna, tak pojď. Pojď, dáme si jedna v jedna, ne? Ty vole, klidně. Já víš a ty v půlce. Ale Valentín byl včera. Ty vole, dropni mi zbraň, vole, já ti tady můžu vystřílet tady tyhle chudáky. Okej, okay, dobře, počkej. Dropni mi radši to, co máš v ruce, vole, s tímhle cokoliv. No, ty mi dáš vodní pistolku, haha, fakt. Ne, já ti dám něco lepšího. Hardyho, díky tomu, že zdropnul AKčko, nám vyřadili dva lidi z týmu. To fakt jako děkuju, no. To je unlucky, no. Ale zase se mu za to zastřel koně. Okej, co pak jim dáme? Dáme jim... No a tady máš lepší než vodní pistoli, teda doufám, že se to nevybalancuje, nebalancuje tím, že ti to dám, ale vzhledem k tomu, že jedni dostali AKčko, tak je fér, abyste měli tohle, jo, takže... Na, až tu. Easy. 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 Easy, chcípáku, easy. Kdyby fungoval ten revive, no. Jak si mi domluvíme, vole? Pojď se domluvit, jo? Že mají tady ještě někoho? Dinokarus? Jak jsi tam stál, tak si tě spletl. Já jsem úplně zmatenej, ty vole. Ok, ale to random, no. Vole zprávy jsou top, děkuju za 200 bitů, Karteso. Vole zprávy jsou top. Ty jsi zaučil balančního týmu Ráju, to přiznaj sa. To si by měl dělat s dealem, asi jo, no. A tak ona je to for fun. Buff! Ježišmarja.
Já dneska se fakt necítím... Aha, Čef je mrtvej. Dneska se necítím jako komediant moc, no. Dneska se cítím takovej ostýchavej, protože jsem na sebe nasraný za to... Vole, jsem začal tak pozdě. Gingy. Nope, taky mrtvej. Voice change, jo, jo, to bych mohl, no. Halo, halo, halo. Zním strašidelně. Já nevím, jestli na tu levou stranu je to... Jako robot s ním. Aha, a co teď? Co teď? Haló? Ne? Teď si dě... OK, tak tohle je ideální. Teď je to ideální. Ty vole, oni jsou všichni mrtví. Oni jsou všichni mrtví, ty vole, ničil si sa prisadul. Proč jak robot, když tam mám ten pitch na druhou stranu? Je s tím předchozím, cože? Cože? Ne! Oni jsou všichni mrtví. Dollar Prince fan, OK. Ten je taky mrtvej. Kolik jich zbylo? Počkej, jde tohle. Oh shit. Oh, kurva, já bych asi neměl tady při těchto intenzivních soubojích. Karambuje Frajeris. Taky mrtvej. Musí zaspívat a něco dostanou. Ježišmane, ono už je to krýt z mojí strany. Cage. Ne. Taky je mrtvej, taky mrtvej. Ty jsi mi to pojebal a stěl do tebe a myslím, že to nejsi ty. Teď jsem byl doslova, teď jsem doslova oblečený jako duch. Miku love swing kicks. Okej. Okay. Taky na. Nechápu. Za zvuk. Někdo střel... Ta dostala AKáčko. Vlastně, že žil, ty vole. To postraším s raketometem, ty vole, dostala AKáčko. Kdyby tuhle měli na Mírově, tak bych nedrhal. Jakou máš doma rychlost internetu, lásko moje? Aha. Harry, ne, já přišel svoje AKáčko, já potřebuji nové. Ne, děkuju. Já vám dám AKáčko. Já vám dám AKáčko. Let's go, meje beňa. Co je? Jak to, že po nich nejde?
Já si prděl. Safe zóna, aha. Zajímavá safe zóna. Aha, ty tu rety nejdou zničit. Něco hezkýho aspoň, ne? Herdine, dej mi na bá. Omg, já mám bubny, jdu je zrecyklovat. Aha, to je čurák, ty vole! Dělej vohňostroj, já nevím, jak se dělá vohňostroj, kromě firecrackerama. Filozofky v kole mají důvod. Aha. Tak dobře, no. Mrtvej. Johnny 4 už zase. Okej, okay, Johnny žije, co mu uděláme? Jo, po ní střílí. To je icy, ne? Ale kde příteli? Kurva, jak se ke mně portne ten člověk, port někoho k sobě. Franto! Franto! Port na sebe, jak ale? Teleport Johnny 4 Herdin. Ne. Vedíhle dva mrtví náhodou, oni se revivenuli. Použili tu revive mechaniku. Asi vozidlo blokuje. Nejde to. Tak zkusíme k někomu jinému. Ale že ho řídí AEO. Jako revive mechaniku, no když prostě někoho vytěžíš jeho lepku a pak tu lepku, když máš v inventáři, tak můžeš právě nahoře kliknout na revive. Máš to revive, a oni docela riskujou. Ta zóna se už stahuje. Když tenhle song. Teleport to me, player name. Já mám tady nemá šanci, Johnny. Počkej, že řídí furt ten Johnny. Kde je? Ice-T 420. Se přejmenoval. Pober to všechno. Ale já nevím, co do píče. Okej, okay, kdo je nejbližší nepřítel? Oni fakt v... Jo, tady. Počka, to není nepřítel. To jeho tým. Ježíš. Všichni umřeli.
To zrovna. Čus. Zdravím. Čus. Zdravíčko. Ozbrojeně. Počkej, to je safe zóna, jo? Já zatím šlo. Ty vole, ty už máš gunu, jo? Jo, teď jsme ji koupili. Tady se nemůže střílet. Si šetřím nice, jo, no, těch 16. Už tam jsou safe zóny. Jo, tak to je správně, kámo, tak to je jen správně. Ale máme nějaký sulfur, takže když uděláme pec, tak můžeme vycraftit nějaký náboje. Co jí bude dělat, tyhle? Jak je ztracenej. Tak já jdu zpátky, no. To úplně nevyšlo, no. Jinak zabinkuju nějaký osobní. Tak dostal AKáčko. No, ano. Počkej, víš, že jsou s ním? What's up, boys? Máme se? Okay. Kam jsi zmizel, kámo? Ve sezóně jsi taky zabil kuně. To je pravda, no. Že jeden kůň nestačí. Jak se sportnul na ten bandit? Plant v vozovkách, OK. Aha, OK, co vyhrál? Granát vyhrál! Jo, granát, granát, dobře. OK. Unlucky. do píči. Kurva, já jsem mu chtěl dát fakt šanci, ty vole. Zkusil to, no. Tak, jdeme dál. Dáme mu respawn, já se cítím blbě. Jak se to dělá? Zase bez varování. True, true. To se ti povedlo. Sorry, respawn. Plant. Respawnul se. Revive. Kurva. Jak ho respawnu? Dám to pomoc. GG je v backroomkách. Ten Boresteo si kiknul. Ten se určitě relognul. Může revive, prosím. Já bych rád, je nějak bugnutá, vem to jeho lepku, ne? Revivní toho Plenda, Franto. Franto! Kde je? Franto! Tam čekuji, jakou ti za resub. Děkuju. Vítám vás po stojí s Erdinem. Okej. Okay. Kurá, vypadlo vypadlo fláknutí Johnnymu. Zase. This is gonna be good. A ohňuje kýtnu, nota. Jo.
Teď ten granát ti neodpustím. Prdel, tak za děvku to asi. Bacha, borec tady. Ty vole, to je Herdin. Herdin, aha. Kam jsem vám posral, to je. GG, ty vole. Kokot, kámo, 92 píči. Oh shit. Má to nějakou látku? Jo, trochu. Dobro. Já nemám ani píču, vole. A tu je poslouchá Harden, já to hodím. Určitě to. No, tak jo. To nebyl, jo. Mám lepší. Chceš klát no, je tady pořád, kurva. Ano.